Ki Leolam Chasdo. Milí přátelé, příznivci slov naděje, vás vítám v toto úterní ráno a pozdravil jsem vás s takovým refrénem ze žalmu 136. Ki Leolam Chasdo, což v překladu znamená, neboť jeho milosrdenství je věčné. A když se tak občas ráno probudím a přemýšlím, tak co všecko se mi v noci honilo hlavou, jaké špatné sny jsem měl, tak si říkám, tyjo, proč se tohle vůbec mi honilo hlavou, proč vůbec jsem na tohle to myslel. A v té chvíli si vzpomenu právě na tenhle refren, Ki Leolam Chasdo, neboť jeho milosrdenství je věčné. A tak vždycky si připomenu, že právě když se cítím nějak špatně, když jsem obviněn z toho, že přemýšlím nad špatnýma věcma, tak vím, že vždycky můžu přijít za Bohem, za mým Otcem a říct mu, Bože, prosím, odpusť a očist mě od těch všech věcí, které se na mě tak jednoduše upnuly. Moc tě prosím, Pane, abys ty mě dokonale očistil, abych byl bělejší nad sníh, aby můj hřích zmizel, abych mohl být více podobný tobě. A jako tak vždycky ráno, když vyjde slunce a každé ráno vychází nové slunce, tak i každé ráno Boží milosrdenství, Boží milost znovu se objevuje, znovu se pro nás naskýtá, abychom ji mohli vírou uchopit, abychom vírou mohli přijít před Boha a všechno mu odevzdat, všechno, co nás trápí. A tak i dnešní ráno vás chci k tomu pozbudit. Ať už se trápíme čímkoliv, ať už se nám v noci hlavou honilo cokoliv, ať už se ráno probudíme z jakoukoliv náladou, tak nás chci pozbudit tomu, abychom přišli za Bohem, za naším Otcem a naprosto všechno mu vylili, své srdíčko, své trápení. Abychom mu předkládali i ty lidi, kteří třeba v těchto dnech jsou nemocní, kteří bojují s nemocemi. Protože Ki Leolam Chasdo, jeho milosrdenství je věčné. Požehnaný den všem.